Takže ahoj lidičky, já jsem Martias a vítám vás u mého dalšího videa. V dnešním videu to je další dance tutoriál, tentokrát na písničku nebo na dance, na jak robot, takže jdeme na to. Takže jako první budeme 16krát, ano, slyšte správně, 16krát budeme vlastně na levou stranu, půjdeme jak kdyby, dáme si ruce za záda, půjdeme jak kdyby, jak kdyby půjdeme tak jako dolů, půjdeme jak kdyby na dvakrát, 16krát na každou stranu. Pak půjdeme 8krát, takhle si dáme ruce v bok, půjdeme to stejný, takže takhle 8krát. Takže ano, to první je na 16 dob, tohle je na 8 dob a tohle taky bude na 8 dob, takže jdeme na to. Takže budeme vlastně jak kdyby to budeme vlastně a pak budeme jakoby jednou na každou stranu, tentokrát potom, hnedka potom jakoby bude raz, dva, tři, čtyři, budeme z dola nahoru, jak kdyby se klepeme nahoru a budeme skákat, takže budeme pravou nohu ven, levou ruku taky a pak úplně opačně, takže levou nohu a pravou ruku ven a tak budeme skákat. Pak na stranu, pak na stranu zase, nebo jakoby na levou stranu skáčeme, jak kdyby se furt otáčíme na levou stranu. Pak budeme skákat, budeme 1, 2, jakoby, budeme 1, 2, jak kdyby. Na levou, na pravou, dvakrát na levou, pak na pravou, na levou, dvakrát na pravou. A to budeme taky, myslím, že 8krát. Takže tohle je teda taky na 8 dob, takže tak. A asi to bude opakovat tak nějak. Takže budeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Takže a pak jdeme 8krát. 4, 5, 6, 7, 8. Tak a pak jdeme. Se zdola nahoru. A pak jdeme. Raz, dva, na jednu stranu, na druhou dvakrát, na jednu, na druhou dvakrát, na jednu, na druhou dvakrát, na jednu, na druhou dvakrát. A to tam je taky 8krát, takže jo, takže tak. Pak budeme takhle, kdyby se zastavíme, úplně švihneme rukama takhle, pravou nohu dáme dopředu, takhle švihneme a zastavíme se, budeme tam chvilku čekat a pak budeme jak kdyby bokem takhle z dola nahoru tak nějak, normálně doprava půjdeme, jak kdyby takhle nahoru, kdyby takhle rukama nahoru, takže se zdola takhle nahoru půjdeme, jak kdyby takhle zadkem, takhle rukama takhle nahoru. Pak budeme to stejný dvakrát, tentokrát jakoby bokem na levou stranu a pak zase na pravou a pak když jako někomu stříkáme vodu, jak kdyby pum. Pak budeme jak kdyby dělat nohama takhle, budeme levá, pravá dopředu, budou obě dopředu, pak dozadu, švih, takový kolečko, švih,
pravou nejdřív, pak levou. Pak budeme kdyby takhle bokama, kdyby dělat takhle bokama a budeme se u toho plácat takhle ruce takhle se budou plácat o ty boky a pak budou jak kdyby ruce půjdou jak kdyby pistolky a u toho kejvíme hlavu a taky děláme zase ty nohy. Takhle, jo. Takže takhle, tu. A tohle celý tam půjdeme dvakrát. Tu. A pak ještě jednou. Tu. Takže tak. Takže půjdeme od té části, kde jsme skončili. Takže půjdeme tu. Takhle, jak kdyby švihneme rukama. Zastavíme se, jak kdyby. A dáme pravou nohu ven. A půjdeme, jak kdyby takhle bokem nahoru ze zdola, takhle rukama i. Pak se jakoby srovnáme, pak budeme to stejný na druhou stranu a zase na tu stejnou. A pak, když po někom stříkneme vodu, kdyby úplně. Můžeme tam udělat nějaký takový, jakože pohled úplně. Ale jako nemusíme, jo, ale je to takový dramatičtější, takový lepší. Pak jdeme levá ruka dopředu, pravá ruka dopředu, levá ruka dozadu, pravá ruka dozadu, švih a přitom furt to dělám takhle jako pomaličku a tak jako divně, ale vlastně musíme dělat tohleto furt. Kdyby tak jako malinko, no, trošku jenom. Bum, bokama, mlátíme po ty ruce a pak jdeme. Švih rukama, hejbeme hlavou, švihneme dvakrát rukama. Tak švihneme těma takhle ze zdola nahoru a takhle dolů, kdyby něco letí a padá. Takže jako tu a zase ty nohy takhle. Trošku víc než u tohohle, no. Trošku asi víc, no. To udělejte, to má takový lepší efekt. A to je vlastně úplně všechno, protože pokud se tam jenom opakuje, takže já bych se s váma chtěl rozloučit. Děkuji moc, že jste to dneska se mnou přežili tady na tomhle tutoriálu. Já se budu na vás těšit zase příště a mějte se hezky a zatím čau!